Už mám říkat tu pohádku? Ano? To byl jednou jeden dědek a ten zasadil žebu. Byla žeba veliká, převeliká. A když jí bylo na čase sklidit, přišel dědek na zahrádku a chytil žebu za listí a táhnul. Ale žebu nevytáhnul, tak zavolal pomoc tak zavolal na pomoc babičku. Babička chytla dědka za kabát a táhli a žebu nevytáhli. Tak zavolali na pomoc vnučka už tam byla. Tak pejsek udělal, chytil Rozárku za sukni. Rozárka chytla dětka. Rozárka chytla babičku za zástěru. Babička chytla dětka za kabát a táhli, ale že nevytáhli. Tak zavolali na pomoc kočičku Micku. Přišla Micka, chytla pejska Punťu za nohu a táhli, ale že nevytáhli. Tak zavolali na pomoc myšku Ryšku. Myška přišla a chytla kočičku za tlapičku a všichni táhli, ale žebu nevytáhli. Až žebu vytáhli. Celý den s ní krmili kozy a prasata a koně a ještě k tomu ovečky. A to je konec pohádky.